Koši 299 999. Poslední kilometr. Skončíme tam někde. Skončíme za tajce někde, ty vole. Ty, to skončíme u toho pomníčku tam, jo. Jo, no. Ty malé. Tam žádný odpočívadlo. Ještě nechci. Dej to na začátek. Kolik metrů? Můžu? Co mám pocit, ne? Kolik metrů? Dej to na hlas. 500 metrů. To je zděle. To je zděle. Točte. 400. Hoši, 250. 300. 300 metrů. Dvěstě? Stopade? Jo. Ty vole, 100 metrů. Vyřazuju. Vidíte ty nuly? 300 tisíc, zaměř to ještě pořádně, Martine. Jakube. Martine, zaměř to. Jakube. Počkej, já vyfutím. Ty vole, 300 tisíc. 300 tisíc. Felix, 300 tisíc. Počkej, já vyfutím. Prostě. A já ti to na ten. Dobře. Už jdeme ven. Hofi to vyfotí, jdeme ven. Ty jo, tam víš co? Ten pán. Tak co, můžem? Bakra ty skleničky. Tak, Felixi, Felixi. Felixi, ctím tě ve jménu motoristického ducha i syna svatého. Amen. To ještě, já jsem od toho pěkně zasranej, vole. Já taky. Nevadí, kluci, pojďte. Pojďte aspoň trošku si každý. Hele, to si měl říct, že si mám zí volínky. Jo, no. Pojďte si každý se skleničkou svojí. Ty vole. To je hovno, vole. Čumě, čumě. Zastavili fakt na nejdobnější. Vemte si jí někdo. No, nebojí. Počkej, ještě já. Já jsem si dal šampáňu, ty debile. No, právě. Já jsem si říkal. Že jsem od toho zasranej, ale... To je žlíčka. Kde je ta petka s tou čávou? Tady, to ta zima. Kurva! Ty ve mě to stále zvedne. Dobrý, tak podrž mi to. Matýka v kečubi, víš. Kdyby to viděla policie České republiky. Ale vám si samozřejmě šťávu. Matýka máš na rukovici? Jo. Tak pánové, tímto bych vám chtěl poděkovat za dnešní jízdu. A Felixovi přejeme ještě aspoň jednou tak, vole. Ať najde, okej, ale to tak. Na zdraví. Na zdraví. Ty vole, to dělá.